Hej, to potom hoďte na YouTube, to bude prdel. Počkej, já schodím si stopčinu. Ne, to, no? Musíš mířit před sebe, vole, aby tam si mohli stopnout na to dělat. Jo. Tak jdeme s těma hlavama. Počkej, ještě čekej. Můžeš. No, počkej, ještě 3, 2, 1, pálím! Hej hoši, ale lehněte si na to dělo, vole, zkuste to si na ní lehnout. Ono se na to dělo nemá hitbox. Ne, proč já? Hej, nechci nic říkat, ale... Protože pak jde. Počkej, až tam budou všichni a... Mě zapíl, vole, šulím. Střílej. Můžu? Nemůžu. Jo. To bylo docela hustý. Ale nejlepší bylo, jak ty vole... Hej, a ne, já vám to budu odpočítávat a na 3 ještě zkusíte skočit, jo? No, řekněte, jak budete připraveni, OK? Jsou ready, můžeš počítat. Počítlo. OK. Ne, vedle by to bylo. Takže OK. 1, 2, 3! Ty vole, kam Kam až to vyšlo, dobře. Kdyby tam Těsně nebyl ten vedle. plot, tak letím ještě dál. ty. vole, někam do prdele, no? Musíte trochu víc doprava mířit. Počkejte. No. Já jsem nabořil do toho plotu, to chtělo ještě trochu. Tyhle s tím vrtulníkem taky sere, ty vole. Já s tím tankem. Já jsem ten s tím vrtulníkem vlastně. Tak jo, říkejte, jo, kdy? Ready. Počkej, já jenom hodím lékárničku. Ten tank už je down mimochodem. OK, takže 1, 2, 3! Hej, nic. Hovno. Víc. Hej, nesestřelil jsem helikoptéru? Ne, to byla ta stíha, která se mnou letěla. Kam se otáčíš? Jo. Mě to odstřelo do boku. Je to tady jenom kolem mě, jo. Dokážete si to představit v reálu, jo? Ale kdyby to takto šlo, i čo, normálně, Hej, 3, 2, co je? sorry jo, já jsem uměl vystřelit na tu helikoptéru. To je debil, vole. Hej, opravte mě někdo, prosím vás, v tom LAVčku. No, můžem? Můžem? Jo. Dělej ještě kildus. No? No, poleste všetci, vole, pičové, hej, ty vole, kam mě tady skáčete Tady s všichni. těma hlavama. Sebevražda. Kámo! Jak jenom ze vzduchu! Cože sebevražda, dělej ty prdel. Minka to dále. Ty vole, tak ten to zabil, ty vole. Tak já jdu na ten Fildusův tank. Pojďte, no. Kámo, to si děláš. Pakaj tam nahoře na kople. Tak za to souznala. Ty vole. Au! Kamašle. Ty mě vystřelil do stěny. Počkej! Tohle je, vole, úplný mission impossible. To mě zabilo normálně. Hej, furt někde kosí, to nejde, ty vole. Pěkně, krotán, pěkně. Sedu na kádečko. Dělej. Až je tam nikdo není, au! Ježišmarja, do mě tady střílí ty hajzle, ježiši. Ty típci si musí nahrabat skoro docela. A Bylo nic. nevím, jestli stát na té věži nebo jakoby v tom dělu. V tom dělu. Ty byla stazlí, ty už jsem zaměřen, co to sakra je. Čekana neblokuje. Počkej, a kam mám střílet, jako? Prostě střílej, nehejbej dělem a střílej. Proč to nefunguje? Au. Vystřel. 70 metrů to letělo normálně, 70 metrů. Já jsem jednou letěl 100, ale... Ale víte, co by bylo super? Střílet někoho takhle z kopce vysokýho. Jo, tak ale na to, vole. Odkáď, vole, Tak jo, tak pojďte. Ne! Já vyskočil z helikoptéry. Možná odsaď by to bylo dobrý. Takhle postavit tank. Tak to a střílet tam tím směrem. To by tam nejdřív ten kokot musel vyjet. Ale už jede.
Počkej, ale já to chci nahrávat. Já to nahrávám, počkej ještě chvilku. Počkej. Já to nahrávám z toho dáváčka. Počkejte, Ještě vole, čekej, já to jsem nahrávám. Sakra, ten tank Já padám. Do prdele. Dělej, vlastně do toho tanku. Tam vole... Tak, Stíhačka letící na křivě. vlez do toho tanku a Hej, označte někdo do prčí, já potřebuji tady... Počistřím. Já už neslyším, ale ty. no, Vozidlo vyřazené. Můžeš odmenout do tanku a střílej. What the fuck? Hej, tož vlezte někdo do toho tanku, blbečci. Ježišmarja. Tam někdo Kamikaze! leste. Ach, letí za mnou, letí za mnou. Čekejte. Já tam jedu natáčet. Dobrečku, nechci za mnou. Jsem neletěl. Já myslel toho kopce, který po mně střílel. Já jsem byl ve stíhačce. Aha. Helikoptér. Tak on se musím s tím padákem, ty. Já neletím, to nefunguje. Pičové, hej, asi si jistý, že jsi ve stíhačce, že nechceš jenom tu do té hračice pro ty děcka? Já. Mohu? Vystřel! Pozdě. No, trubka dodá. Nic mazele. Tak Obor a- oprav mě, prosím tě. Hej ty jako co? Tam jsou holí, ty. Do prčic. Jste nějak stichli, ne děcka? Aha, taky jste nějak zemřeli, děcka. To bylo hodně těsné. John Demas. Tady Já ho sejmu, Ogre, já ho sejmu! Já ho nesejmu, někdo mě sejmu. dívej. Už jsem ho skoro měl. No, střílej. Střílej. Krávo, kam máš ho letí? To je srát. Jo, střelil, le. Ty krávo. Už to bylo kurva daleko. Oure, zkus to vzít ještě níž. Tak tomu to už neunikne. Já mu hněvu neunik. Cože? Ježiši, pozor. Ty blbec nás A, co mi pětí, já jdu zastřelit tuhletu stíhačku jenom ať. Oši, jdu skákat s tankem z vrcholku hor, jo, takže kdo chcete se podívat, tak se můžete, jo. Počkej, oprav ten tank. Zas. Já si chci skočit ještě jednou. Kde jste, pane bože? Tohle nepřežiješ, trubko. Polo už běží. Jak? On zabil mě, já teď zabil jsem to jeho. nedal. Dělej. S kam vůbec střílí, debil? Ježišmarja. Dej jim báze, vole. Přijď ještě jednou. Z téhle hry se stala perfektní sračka. My jsme s tím udělali perfektní sračku. Teď. Pane bože, hej, ale to je No. chuť. Tak já. Rychle než to No. skončí, rychle než to skončí, dělej. Uh. Ne.